Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Jak jste možná poznali z minulého videa, jsem fanoušek Lega a Hvězdných válek. Jo a jinak děkuji za úspěch u minulého videa, dnes už to má skoro 12 000 shlédnutí, což je zatím moje nejsledovanější video, takže děkuji moc. A proto mě včera potěšila zpráva, že byla oznámená nová LEGO Star Wars hra. Pojďme se na to podívat podrobněji. Během tiskové konference E3 Microsoftu v Los Angeles oznámili novou LEGO hru a dočkali jsme se i traileru. Podívejte se sami. Jak jste už z traileru poznali, hra se jmenuje LEGO Star Wars The Skywalker Saga a v ní se dočkáme všech 9 epizod od Skryté hrozby až po Vzestup Skywalkera, který dorazí do kin letos v prosinci. Avšak to nebude kombinace předešlých her a přidání posledních dvou epizod, poslední z Jediů a Vzestup Skywalkera, ale jedná se o celé předělání všech tří trilogií do novější podoby. A co nám hra samotná nabídne? Tak například můžeme začít od jakékoliv epizody Hvězdných válek chceme, třeba rovnou od epizody 8 nebo 9. Je to jen na vás. Dále pak se můžeme dočkat na stovky LEGO postaviček a ovladatelných vozidel. A v neposlední řadě nás čeká typický LEGO humor, či řada inovací, nových herních prvků a možností. Avšak ještě nevíme, zda ve hře bude dubbing jako u novějších her, nebo hra bude bez mluveného slova jako u starších her. Osobně bych byl rád za ten dubbing. Hra vyjde k 20. narozeninám původních LEGO Star Wars stavebnic v roce 2020 na PC, PlayStation 4, Xbox One a Nintendo Switch. Vzniká ve spolupráci vývojářů z TT Games, vydavatele Warner Bros. Interactive a společností LEGO Group a Lucasfilm Games. Upřímně se na hru samotnou moc těším a chci, aby tu byla už co nejdříve. A teď otázka pro vás. Těšíte se na novou LEGO Star Wars hru? Jaká je vaše nejoblíbenější LEGO hra, pokud tedy nějakou máte? A mimochodem, těšíte se na epizodu 9? Jsem zvědavý na vaše odpovědi v komentářích. Ale tohle je všechno, loučím se s vámi a hlavně, nechť vás provází síla.